Dobrý den, mé jméno je Monika a vítám vás u druhého vysílání krabicových novinek. Ptáte se, co nového a zda vůbec něco se ve Schrödingerově institutu děje, když život v ulicích je zatím stále pozastavený? Všechny odpovědi jsou ukryty v naší krabici, tak pojďme na to. Předně se snažíme udržet středisko volného času při životě. Koronavirová krize a zrušení některých aktivit institutu mají nepříznivý dopad na jeho další financování v příštím školním roce a nás čeká rok velkého utahování opasků. Ministerstvo školství navíc chystá reformu financování středisek volného času a my nyní s napětím sledujeme jednání České biskupské konference s ministerstvem. To, jak reforma dopadne a co to bude pro institut znamenat, uvidíme, ale doufejme, že to dopadne dobře. Všechny zrušené aktivity se snažíme dětem nahradit jakoukoliv nám i jim dostupnou cestou. Například zrušené tréninky basketbalové akademie nahrazuje gestor Jan Šišulák online výzvami. Přesně jich řečeno, pošle členům výzvu, můžeme ji nazývat i úkolem, kterou mají splnit z pohodlí domova. To ale není vše. Každý se při plnění musí natočit na mobil a splněnou výzvu zaslat zpět. Pro lepší představu jsem si pro vás připravila malou ukázku. Zajímavý nápad a provedení, že? Radost máme také z poslední nainstalované kuchyně v Jiříkovském klášteře. Vše už je tedy připraveno k doufejme blížícímu se zahájení jeho fungování a otevření dalších kroužků i v tamních prostorách. Nyní je na řadě důležitý vzkaz od mých kolegů. Od minulé středy 25. listopadu se mohou s dětmi opět setkávat na individuálních konzultacích. Pokud byste toho rádi využili, naše středisko v Rumburku je vám plně k dispozici. Stačí nás jen kontaktovat na telefonním čísle 776 412 695. Věříme, že společně nám půjde školní práce mnohem rychleji a zbyde čas i na hraní her a povídání. Už teď se na vás moc těšíme. Přestože letos s největší pravděpodobností nebudou povolené žádné vánoční akce, my v institutu se na vánoční čas už pilně připravujeme. Od pana Čermáka z Rumburku jsme dostali darem dva vzrostlé, téměř 7 metrů vysoké smrky. Tím tomu moc děkujeme. Jeden stromeček bude umístěn do tančírny Balahala v Rumburku a druhý v kapli Nejsvětějšího srdce Ježíšova v klášteře v Jiříkově. A to je pro dnešek vše. Jsem ráda, že nás sledujete a těšíme se na vás zase za 14 dní u našich krabicových novinek.